Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou sérií, která je z hry RimWorld. Tahle série je streamovaná, takže pokud ji chcete vidět naživo, přijďte na twitch.tv/DrZ. Plně jednoduchý. A tam můžete být naživo přítomni všem událostem, které potkají naši novou kolonii. A my jsme měli starou kolonii, která se jmenovala Podivní parchanti a ta je zanechána svému osudu. Myslím si, že kolonistů je tam více než dost, aby se o sebe postarali, a za těch 100 hodin, co jsem to hrál, jsem je naučil toho mnohé, hlavně jak se mezi sebou zabíjet. Takže se určitě mezi sebou pozabíjí. Dobrá, dáme novou kolonii. Tak a uvidíme, jestli jsou tady nějaké změny oproti, protože já jsem hrál pouze jednu kolonii, kterou jsem začínal v Alfě 18, hrál jsem to přes Alfu 19 a teďka vlastně v 1.0, nebo od Alfy 19 jsem nezačínal novou kolonii. Nazdar Roberte, vítej na streamu, čau čau. Jak dlouhý bude stream? Od začátku do konce, Santy. Máme tady scénáře, tvrdé přistání, ztráta kmene, bohatý průzkumník a nahá brutalita. My jsme minule měli tvrdé přistání, to znamená tři kolonisty s možností výběru a takovej, to je myslím, že takový klasický start, co si pamatuju. Já jsem to hrával kdysi úplně při nějakých prvopočátcích Alf, kdysi dávno. Ale to jsem vůbec nevěděl, a co se dělá, a po hodině asi hraní jsem to opustil s tím, že tohle je nějaká nepovedená trapárna kopie Prison Architektu, že jo? Jak hloupý jsem byl tehdy. A tvrdé přistání je takový klasický start. Mám pak zde ztrátu kmene, což je už zajímavější a já se přikláním k tomuhle, protože bych si to rád docela zahrál. Ztráta kmene. Tvůj kmen byl zničen velkými krvavými stroji seslanými samotnými bohy. Pěti z vás se podařilo uprchnout, nyní je čas vybudovat nový domov. A poznámka k tomu je, vzhledem k tomu, že začínáš chudý, s pomalým výzkumem je tento scénář obtížný. Oh, shite. Kolonie bude začínat s těmito předměty. Stříbro, pemikan 400, bylinný přípravek 20, kýz ze dřeva, ikvas ocele, nůž z jadejtu, krátký luk, vrhací oštěpy, náhodné zvíře 3x a dřevo 500. Čau, Ghoste, vítej. Takže to je jeden z takových těch scénářů, který bych si rád vybral, protože by mě docela bavilo si zahrát nějakou primitivnější kolonii. Otázka je, jestli na to bude hrát i ten zbytek té planety, protože bych nerad tam pobíhal s oštěpy a luky a mezi tím na mě zautočil někdo s raketometem soudného dne, nebo jak se to jmenuje. Takže to jako úplně bylo ideální. Pak tu máme scénář Bohatý průzkumník, ale to se mi úplně jako nezalíbilo vzhledem k tomu, že to začíná pouze s jedním člověkem. A další je Nahá brutalita. To je asi úplně nejtěžší. Jako pokud chcete challenge, fakt jako challenge, tak si vemte Nahou brutalitu, dejte to na nejvyšší obtížnost a jeďte. Hele, my dáme ztrátu kmene, nebudem to tady prodlužovat, minule ten začátek trval asi 50 minut, ale to jsem nevěděl zhola nic, takže jste do mě hučeli spoustu informací a já jsem vám nerozuměl, mi přišlo, že najednou chat mluví španělsky nebo čím, takže dáme ztrátu kmene. A teď si vybereme vypravěče, ještě mimochodem. Ghost tady rozdává budíky. Namas, budeš zase pojmenovávat? Samozřejmě Namasy, ano. Ty jsi dal botovi jsi dal budíky. OK. Hele, nekrmte bota, jo? On pak začne být hladovej a ty bodíky vám začne brát automaticky, takže jako v klidu, jo? My si vybereme vypravěč. To je další z možností, jak si přizpůsobit tu hru, aby pokaždý nebyla stejná. Protože RimWorld je výborná hra v tom, že každá ta hra může být fakt jiná a je tam prostě spousta věcí a nastavení, které to ovlivňuje. Takže jednou z nich jednak je to, jaký máte scénář počáteční, a druhou je vypravěč. A my máme na výběr tři, teda nepřidali žádného nového, což je trošku zklamání. Je zde Cassandra Classic, je zde Phoebe Chillax a je zde Randy Random. Cassandra Classic.
Mimochodem ten vypravěč vytváří události jako pirátské nájezdy, shozy surovin nebo útoky zvířat. Jejich rozhodnutí budou ovlivňovat osudy kolonie, takže to jsou taky bohové v podstatě. Oni jsou taky bohové, kteří marnotratně se tam snaží nebo rozhodují o tom, co se stane těm vašim chudákům, kolonistům. Cassandra Classic vypráví příběh tak, že napětí a výzvy rostou po stále zvyšující se křivce, což je docela fajn, protože ta kolonie tak jako nemusí jít úplně do nekonečna a bude to čím dál tím víc zajímavější. Minule jsme myslím, že měli Phoebe Chillax. Ta vám dává spoustu času mezi katastrofami k relaxaci a budování kolonie, ale pozor, na vysokých obtížnostech tvrdě zasáhne jako kdokoliv jiný. To je fajn, když začínáte, to bych si určitě vzal, když začínáte. A pak je Randy Random. Randy nectí žádná pravidla, bude vytvářet náhodné události a je mu jedno, zda bude příběh o vítězství nebo naprosté beznaději. Nebo naprosté beznaději i tady má být i. U něj to bude vždy drama. To je super, ale myslím si, že Randy ho necháme zatím být. A půjdeme asi na Cassandru Classic. Oni změnili trošku i, ale to už je z 18 na 19, znova připomínám, prostě z 18 na 19 se objevilo nejvíce změn a z 19 alfy na teďka 1.0 verzi těch změn tam snad ani, já jsem nekoukal ani na patch notes, říkali víceméně, že budou opravovat jenom bugy 19 alfy, takže Máme zde 5 obtížností, jich bylo víc předtím a míru milovnou ani se na ní koukat nebudeme, mě zajímají tyhle dvě spíš, jak to upravili. Stavitelská doporučeno pro hráče, pro které je tato hra něčím novým, nebo jako ani ne už, nebo pro hráče, kteří si chtějí vybudovat perfektní kolonii, to mám jako docela rád, ale asi to není úplně potřeba. Závažné hrozby se občas objeví, ale oproti ostatním režimům jsou oslabeny některé extrémně nebezpečné události, jsou zakázány. Ok, to je takový až moc easy možná. Budování komunity, včetně nebezpečných hrozeb, doporučeno pro zkušené strategie, kteří hrají RimWorld poprvé, nebo pro zkušené hráče, kteří potřebují dostatečný prostor na zkoumání různých vtipných nebo podivných situací. To je přesně to, co potřebuji. Prostor na podivné situace. Je to prostor pro růst i prosperitu, ale stále to bude nebezpečná planeta. Ale mimochodem, jenom bych chtěl vyzdvihnout tady překlad téhle hry. Všichni, kdo dělají na překladu, tak klobouk dolů. Tahle hra obsahuje docela dost textu, ne nějak extrémní množství, ale celkem dost. A čeština je dobrá, dalo by se říct hodně dobrá, a je rovnou součástí té hry, takže to nemusíte někde jako stahovat z třetích stran, jako třeba Graveyard Keeper nebo podobné hry. A super, super, že tam je, díky tomu se to otevírá mnoha dalším hráčům, kteří třeba něco podobného nehráli. Nazdar uši, vítej na streamu. Vítejte, já tady zkontrolu. Stream, jestli tady jako nezlobí. Padá to jako, že úplně nezlobí, tak to má jediný štěstí. Takže dáme průměrnou obtížnost. To tak jako nemilosrdný režim. Wow. Jo, ještě vybrali. Ještě vybrali režim, nebo to tam možná bylo, nebylo? Libovolného znovu načtení. V podstatě, že vy to nemůžete ukládat, můžeš pouze při opuštění hry, vzhledem k tomu, že RimWorld je generátorem příběhu, doporučuji ti, aby ses pokaždé pokusil zotavit se ze ztrát. To je v podstatě jako ten one save na konci vždycky. Já nechám tohle, protože se můžou vyskytnout různý neočekávané situace, co se týče verzí, streamů, může se cokoliv pokazit a nechci to riskovat, takže myslím, že ani minule jsme nenačítali nějak ze saveu, když se něco nepříjemného stalo, prostě jsme jeli dál, že jo, to je život, hold. A je to život i v kolonii. Dáme další. Tak, základ. Jak pojmenujeme základ? Základ pojmenujeme, vytvoříme svět. Základ pojmenujeme třeba... Robert se ptá, jestli bude kolonista. Koule mu říká, věštecká koule mu říká, že asi jo. Já říkám, že asi ne. Takže základ dáme... Doktor Z, já nevím, co jsme dávali minule, asi možná, nebo dáme náhodný základ, Nuke. To radši jako úplně ne.
papriku, dobrý. Pokrytí světa dáme teďka víc, protože minulo jsem měl 30%, tak dáme 50%, celkové množství srážek, no, necháme normální. Tak, vytváříme nový svět, to bude úplně nová planeta s novými koloniemi. Takže to jsem zvědavý, ještě se tak přemýšlel, že jo, kam vlezeme, kam vlezeme s naší kolonií, kde budeme, protože minulá kolonie byla v mírném pásu a ten už jsme si tak nějak jako osahali a známe ho důvěrně, takže jsem si říkal, že to prdneme někam jinam, tu kolonii. To je naše planeta nová. Planeta se jmenuje Paprika, mimochodem. A můžeš být imigrant. Hele, můžeš být, co chceš, musíš jenom věřit a já nevím, co se říká, věřit svým snům. Můžeš být klidně imigrant. Stačí překročit hranice nějaký země, přihlásit se jim na úřadech a hele, už je z tebe imigrant. Tak, my vzhledem k tomu, že budeme jako docela, jak se tomu nadává, no primitivové, no, budeme prostě primitivní kolonie, tak jako nechci být úplně někde, jako na ostrově? A to je mírnej, ne? Tropický deštní prales, ty kráso, ale tady není moc, ne, to je taký zavřený, co je tohle? Co jsou zač? Frakce, ale to budou vlastně nový frakce, oni jsou úplně nově vygenerovaný frakce, jaký máme frakce? Esunlior, Thenalon Boom, Unie Toxo, ou, Kohorty Oprese, Pakt Banrar, tak to je super, takže Unie Toxo, a OK, takže fialový a žlutý jsou víceméně neutrální. Fialový a žlutý. Takže musíme tam, kde je nejvíc fialových a žlutých. Což je docela tady. Tohle je takový... Tohle je takový ideální. Má doktor dobrý výběr startovní lokace? Nikdy. OK. Tak se vždycky rozsvítí, to je super. Les mírného pásu. No to je, já chci tropicky. No. Co jsme to říkali? Fialový a žlutý, co? No, tady jsou samý zelený a modrý. To jsou hory, ne, tohle z toho? Průchodné hory. Ale ono by to chtělo být docela i jako na cestě. Minule jsem byl na cestě a to bylo docela fajn. Tohle je cesta, nebo co to je? To vypadá jak dálnice. Starodávná asfaltová silnice. A taky u řeky bychom měli být. Tady je tropický deštný prales. Jsme jako, to jsou hory, jak to tady vypadá. Pískovec a vápenec, to je fajn asi, bobule, jeskyně, to je skvělý, na mě vylezou nějaký ty brouci zase, silně, nechci zosilně úplně, a to je les mírného pásu, tak tady je tropický deštný prales a tam je hornatá, počkej, jak je to tady, hornatá rovina, tady je co, žula, vápenec, břidlice, necháme pískovec a vápenec. A silně zarostlá vlhká džungle s živočišným světem, bohatým na druhy a zamořená nemocemi. No, to bude bomba teda. Navzdory své vizuální kráse je to velmi nebezpečný biom. Nadměrný růst rostlin a agresivní zvířata a neustále nemoci jsou důvodem, proč to tu někteří průzkumníci nazývají zelené peklo. OK. To bude fajn. Průměrná frekvence nemocí 1,7 ročně. 1,2 ročně. Vidíš, to jsem si ani nevšiml. 0,7 ročně na poušti. A co? my máme takový severní pol oddělený a v tundře 0,8 ročně. Takže koukám, že to je největší asi šance. Hele, savana tady dokonce. Suchý region. To zalijeme trošku. Green Hell je ta hra, ne? Jo, Green Hell, bude zelené peklo. Dobrá. S pomalým výzkumem, a já nechci do mírného, nechci do té vaší tajgy nebo tundry, to jsem už sledoval a nebaví mě to. Dáme zelený peklo, bez randa aspoň. Tak. Obtížnost pohybu 5, a tady je obtížnost pohybu 1.
Žula Mramor. Hele, Žula Mramor, dáme to sem. Časové pásmo minus 2 po celý rok vegetační období. No výborně, můžeme pěstovat celý, nebude zima, to je paráda. Můžu pěstovat celý to. Dobrá, to je ono. Sem se přifaříme. On je to ve výsledku asi úplně jedno, můžu vybírat, jak chci. Mně jsou tyhle věci teda víceméně jedno, mně jde o to jenom, abych byl v tom dešným tom. A je všechno. Nějaký, jestli tam je 1,7 toho, nebo 5% tam toho, nebo jestli se tam dá těžit žula, nebo vápenec. Tam je upřímně úplně Tak, máme na výběr tady kolonisty. 5 kolonistů tady je předvybraných, tady je 3 další ponechat bokem. Můžeme někoho nechat bokem, tam necháme ležet asi v jeskyni a odejdeme. Koho máme tady? Boj na blízko 11. Oni nebudou umět vůbec střílet, že jo? Podvýživa, oni jsou podvýživený, to je skvělý. Má dřevěnou nohu. OK. Počkej, jak se to vyměňuje? Já už nevím. Jo, takhle, OK. Výborně. Podvýživa mírná. Je nějaký příkaz na příkazy? Ne, ale pod videem máš seznam příkazů. To je příkaz na příkazy. Kolečkem seď dolů. Tak, co je tady? Staré střelné zranění. Je tady vidět někde zdraví jako toho kolonistu? Tady. Bolest malá. Jízva pokousnutí, podvýživa dřevěnou nohu nechci. Ale on je zase dobrý, ale ty krásu. Dobrá, hele, koukneme na zdraví prvé. Zdraví, podvýživa, nějaký jízvy, to asi nebude úplně nic zásadního, ne? Aj, to je zásadní docela. To je docela zásadní. 87% jako není úplně tak hrozný. A to je podvýživou nebo... To je podvýživou. OK, já myslím, že tady mají zvama, že má nějaký drsný jizvy. Hele, máme doktora, tak to je paráda. Ikamsku bude doktor, šamanský léčitel dokonce. Druhý šamanský léčitel, boj na blízko a zemědělství, takže bude pěstovat. Paráda. Ty budeš vařit, ty budeš kuchař, to je skvělý. Ty budeš bojovník a budeš u toho lehce rozmýšlet nad bytím a nebytím. Ty umíš střílet, takže budeš lovit. A ty máš rád zvířátka, to je skvělý, si zase něco ochočíme určitě. Ale tenhle Yoda mi tam nějak úplně zase nehebčkej. A vy můžete bojovat, vy dva šamani můžou, tkadlec, hele, on má dobrý řemeslo, taky dobrý, to budeme potřebovat asi nějaký hadry, udělat v oblečení, nějaký jednoduchý. Tohle je bojovník, to neumí nic jinýho, ale zase umí bojovat. A sestra tady není, OK. A vy tady jste nějací úplně úžasný, hoši. Ty jsi dobrý. Až na tu dřevěnou nohu. Jo, počkej, Marxos. Purple Marxos a Orange Marxos? Purple Marxos? Orange Purple, křesní jméno Purple, příjmení Marxos, přezdívka Purple. Křesní jméno Orange, příjmení Marxos, přezdívka Marxos. OK, tak no sestru a bráchu musíme vzít, že jo, to je jasný, takže tebe koho dáme do háje, koho jsem to chtěl dát do háje, tebe ne. Tebe jsem chtěl dát do háje, že jo. Jo, mu volí šaman. Takže ségru a bráchu vezmeme. Tak, nazdar Darlone, vítej. Ahoj, co říkáš na nové DLC do Warhammeru, co vyjde? Úplně nevím, nějak jsem to nesledoval. Tam jsou nějaký potvory mořský, nějaký piráti a takovéhle věci. Nevím, nějak mě to úplně nezaujalo. Takže asi nic. Asi nic na to neříkám. Máme teda těžce podvýživený, budou sbírat bobulky nějaký. Ty jsi holka o ní dobrá. Dobrá. Socializace, je neschopná socializace. Ona nesnáší chlapy, transhumanista, to nevím. A velmi neurotická. Proto bude velmi tvrdě pracovat, aby dosáhla svého cíle, ale také velmi snadno vyhoří. OK. Dobrá nálada, velmi neurotický. Shite. Mně se líbí, ale podle těch dovedností, takže já už to asi moc měnit nebudu. Psychická odolnost, drsňák. Ty jsi dobrý, ty se mi líbíš, kamaráde. To jsou skvělé vlastnosti pro zemědělce a doktora. Drsňák. Bojovat moc nebudeš, ale. A máme tady
Máme tady co? Příznivec drog. Super, transhumanista. Proč jsou tyhle primitivové transhumanisti? Možná protože jsou primitivové, tak jsou transhumanisti. To dává smysl. Noční a purple, rváč a esketa. Sakra. Takže nebudeš... Takže chceš úplně, také nemusí lepší jídlo a raději budeš jídlo syrové. Fine by me, kámo, fine by me. Dobrá. Takže... Dobrá. Dara má ale snoubenku a bráchu, který nebereš sebou. Jo, vidíš to? Snoubenka a brácha. A kdo je Gazel a Red Hancock? Ale Red stojí za prd. No, nestojí úplně. A Gazel stojí za prd, ale... Sakra, ale já nemůžu rozdělit přece. Tvrdě pracující arváč, neschopnost ošetřování, to mě ani nezajímá, ale... No prkínka, to je dilema, to je rodina. A Red je, to je dobrá připomínka, no. Bratr Dary. Laskavost, skvělá paměť, misogynie, neznáší ženy. Nevěřím. I svou sestru? Dobrá, takže... no ale tenhle je zase výborný. Bratr Krab. A ten má bratr, to jsou všichni přípustí. Nemůžeme vzít všechny. Tenhle nemá nikoho. A ještě příznivec drog, ten se mi nelíbí z nich, takže uděláme takhle. Takže Purple má bráchu tady Orange. A Dara a... Hele, uděláme to tak, že to prostě vezmeme jako rodinku, no. Vás necháme tady a Gazel vezmeme, no. Prostě rodina dřív, jako rodina na prvním místě, hele. Purple a Marxos a Dara a Red Hancock a Gazel, že jo. No jasně, dobrá. Je jedno, jaký mají schopnosti, jaký mají dovednosti, jaký mají vlastnosti, to nás nezajímá, je to rodina a to je přední. Tak, dobrá, teď se dostáváme k tomu zásadnímu a to je pojmenování našich kolonistů. Já vám tady prvé teda přečtu, co jsou zač. A vy se o ně budete případně hlásit, pokud o ně máte zájem. A já si někoho z vás vyberu. Ano? Se na to napiju. Primárně budeme volit lidi, kteří minule ještě neměli kolonistu. Patriot. Patriot, vítej, díky za follow. Vítej. Primárně budeme volit tady z vás z chatu ty, kteří ještě kolonistu neměli. A připomínám jenom těm, kteří sledují na YouTube, nepište prosím do komentářů, že chcete pojmenovat kolonistu, protože na to neberu ohled jenom ti, kteří jsou tady živě na chatu a na streamu. Takže Purple Marxos. Je to samotářské dítě. Purple se nenaučil mluvit, takže budete držet hubu. Dokud mu nebylo skoro pět. OK, tak do pěti jste drželi hubu, pak už jste mluvili. A i pak si myšlenky nechával pro sebe. Dobře, tak jste drželi hubu do pěti, pak jste drželi hubu, protože jste chtěli, ne protože jste nemohli. OK, na začátku dospívání si vypěstoval zvyk odejít z vesnice a toulat se po okolí, aby žil v divočině i celé týdny po sobě. V dospělosti Purple byl jedním z dlouhé linie opatrovníků tradic svého kmene. Každou noc u ohně předával starodávné znalosti a užitečnou moudrost skrze vyprávění příběhů. Kdo chce být Purplem? Dá se tady. Budeme přejmenovávat jenom přezdívky, a to vašemi niky, vašimi přezdívkami na Twitchi. Normální jména necháme tak. Merkur, ptám se, kdo chce být Purplem, tak jestli chceš být Purplem, tak buď Purplem, ale až budu u Reda, tak se přihlaš. OK, takže Santy, evidentně
chce. Nebudu tam opravdu psát do té tvý... Santi, jednou to napiš, prosím tě, jo? Ne, 8, 9, 10krát, ok? Děkuju. Nazdar Tomej, čau, vítej na streamu. Takže... Santi, nebudu tam psát fakt to jako CZSKPL, co máš za nickem, necháme to jenom jako Santi. Purple Santi Marxos. Vezmeme rovnou tvoji sestru. Tady, kdo bude tvou sestrou? Orange Marxos. Sestra tady Santiho. V dětství byla pastýřka. Jako dítě Marxos pečovala o kmenová stáda můvolů, ochraňovala je před predátory a ošetřovala jejich zranění. Byla to tichá práce, ale jí se práce daleko od lidí líbila. V dospělosti samotář nikdy nemá moc rád kmenová zasedání, rady nebo výroční festivaly. Dává přednost otevřené pláni a tles tesknému hvízdání větru mezi skalami. Marxos čas od času svůj kmen navštíví, ale ve většině případů se stará jen o své věci za pomoci svých vlastních dovedností k přežití. Tak. Kdo má zájem o Orange Marxos, sestru Santiho? Kdo by chtěl být sestrou Santiho? Vybírejte. No, to jsou týmové dovednosti. No, nekecej. To pomalu, abych si jako udělal tabulku v Excelu, abych to všechno bral v potaz, jako. OK, evidentně Hongabe je jediný, kdo se hlásí. Takže Hongabe, anebo spíš Hongabe. Výborně. Její titul je Samotář. Hongabe Samotářka. Dobrá, pak tu máme Daru. Dara. Příslušnice z frakce Nový kmen. Počkej, kmen už jsme si pojmenovávali, nebo ne? Vem Nový kmen. Dara je opuštěný potomek v dětství. Dara se narodila nemocná. Myslíce si, že bude pro kmen jen přítěží. Jí rodiče, počkej, ho? On je on? Dara je on? Já myslím, že Dara je ona. Kde je tady muž? A on to vypadá jako žena, asi evidentně. OK, takže Dara je on. Takže kdo chce být... Dara se narodil nemocný, myslící se, že bude pro kmen jen přítěží. Ho rodiče zanechali na pospas elementům. Nějak se mu však podařilo přežít. V dospělosti, poté co byl starý kmenový léčitel zabit při nájezdu, ujal se této role Dara. Trávil své dny sháněním bylin a minerálních látek z okolní oblasti, aby je pak použil v překvapivě účinných léčivých prostředcích. Je to drsňák a má psychickou odolnost. Kdo chce být Darou? Nebo Darem? Darem? Darou? Prostě kdo chce být tady Dara? Nazdar jedle, čau, vítej. Počkej do první infekce. OK. Dobrá. To bude jak... V čem to bylo? V Power Rangers, ne? Volím si tebe, Boraxisi. Dara bude Boraxis. Tak. Dara bude Boraxis. Dále zde máme Reda. Red v dětství pečoval o oheň. V dětství byl zodpovědný za to, aby v kmenové vesnici stále hořel oheň. Tuto zodpovědnost bral velmi vážně.
V dospělosti, vzhledem ke své tiché moudrosti a značné síle, se Red stal duchovním vůdcem kočovného kmene, který následoval stáda potulných můvolů. Je laskavý, má skvělou paměť a nesnáší ženský. Takže si asi nevrzne. Kdo chce být Redem? Jo, ne, v Pokémonech to bylo. Nebylo to v Pokémon? Já jsem Pokémony nikdy nesledoval. Teď mi odejde tak půlka lidí, asi ne. Hod, já jsem byl ta generace, která už na to byla moc stará. Já už jsem byl tak jako... Ten rok, kdy to vyšlo, tak byl rok, kdy já jsem přesně už byl tak starý, že jsem si myslel, to je trapný, to je pro děti. Takže koho tady máme na výběr? Máme zde Merkura, Bramboroida, Ghosta. Mikínek. Dobrá. Dobrá. Koho zvolím? Volím si tebe, Ghoste. Nebudu tam dávat tu osmičku, sorry. Pokud se na vás teďka nedostane, budou další kolonisté. A nebo brzo možná další kolonie. Protože ale možná dost rychle chcíte. Tak, a naposled, jako poslední zde máme gazelu. Gazela, to je snoupenkyně. To je prostě, jsou zastoupený starý s Boraxisem. S Boraxisem? Gazela. Jo. A je to ségra, brácha je její ségra, je, teda ona je ségra, bráchy, prostě jsou příbuzní. A Gazela, její 24, mladá perspektivní slečna, umí střílet z luku trošku asi, na blízko se taky umí docela dohánět. A jako malá byla mstivé dítě, když se jako dítě vrátila do své vesnice, zjistila, že byla vyhlazena bandity. Útočníkům přísahala pomstu. A tím začalo její násilné řádění po celé divočině. V dospělosti se však stala mistrem sběračem. Zapomněla na pomstu a sbírala bobule. Díky své hluboké znalosti rostlin, kořínků a bobulí dokáže najít jídlo i na těch nejpustějších místech. Plus 4 zemědělství. Je tvrdě pracující a je to rváč. Takže... Kdo chce být gazelou, mladou, perspektivní, 24-letou slečnou? Koukněte na ty křivky. Jak přesýpací hodiny. Santy, songy nefungujou, jak už jsem říkal. Takže můžeš přestat. Myslíš, že se ti podaří vytvořit novou generaci? Hele, já nevím, funguje už plození dětí? Je to tam to? Je to tam, nebo to tam není? Chce někdo, aby kolonie brzo zahynula? Dobrá, tak evidentně se někdo nehlásí, jsou tady hlasy pro jeřábka, takže gazela bude jeřábek. OK. Takže mladá, 24-letá perspektivní žena bude jeřábek. A OK, tak to dáme jako jeřábková, no, tak abys... Tak. Jeřábková, a my tady máme ještě Hongabe, to sedí, to je takový, to je super, to je takový kmenový jméno. Hongabe. Dobrá, nic, jdeme dál. Máme teda naše kolonisty. Santy, Boraxis, Hongabe, Ghost a Jeřábková. Možná jsem tu rodinu neměl takhle vybírat, protože jak zemře někdo z té rodiny, tak oni budou těžce smutný. Mám takový pocit, že jsme si teda nevytvořili tu kolonii, protože tady je zahájit. Když dám zpět, tak se to celý... My jsme si nepojmenovali tu kolonii mimochodem, takže se jmenuje nový kmen. Hele, nový kmen je dobrý, ne?
jako zas existovali lidi, kteří přijeli na nový kontinent a jak pojmenujeme toto město? Já vím, já jsem byl ve městě, který se jmenoval York, tak tohle bude nový York. Bohové byli velice rozlobeni. Krvavé stroje přišly v noci, přehnali se přes vesnici řezáním a pálením likvidujících každého, koho viděli. To by mě zajímalo, jak se jim budeme jako bránit těmhle strojům. Víte, když na vás takhle zautočej, super věc by bylo, kdyby šlo udělat jako exodus. To znamená opustit kolonii. Jo? Když víte, že ta kolonie je v čoudu, tak byste vybrali třeba kolonisty, nemůžete vybrat všechny, musíte tam nějaký zůstat. Jo, plácnu, máte 10 kolonistů, můžete vybrat třeba jenom 5, vyberete 5 kolonistů, můžete si vybrat nějaký základní materiál a můžete udělat takzvaný exodus a ty lidi utečou prostě a založí novou kolonii, takže vlastně ta hra v podstatě jako nikdy nekončí, to by bylo super. Žádné stroje nebudou? Funguje to tak, Bramboroide? S ošipem v ruce, tak jako Etiopané, proti Italům za druhé světové války, tak pak pošleme našeho krále, vlastně císaře, našeho císaře, aby šel orodovat za tuto nespravedlnost do Ligy národů, nebo jestli to ještě byla Liga národů, nebo už se to jmenovalo jinak, a budeme žádat o nápravu a všichni nás budou ignorovat a vysmějou se nám. Jen málo komu se podařilo uniknout nyní po nesnadné cestě s žádnými blízkými přáteli. Hlavně, že jsou všichni sourozenci a snoubenci a tohle. Je nutné vybudovat nový domov v divočině, stejně jako to dělali tví předkové. Hele ty, tak za prvé, to bylo pojmenováno podle Amsterdamu a jmenovalo se to Nový Amsterdam. Ale kůž, prosím tě, s nějakýma faktama a historií, to jsem vůbec nepleť. Takový riff najednou. OK. Takže, hele. To jsem... Číča, máme Číču, Shigeru, výborně. Tohle. Takže, jeřáb... Počkej, máme i bobra? Ne, to je kapibara. Já jsem si říkal, to je takový divný bobr. Takovou úzkou hlavu nějak na bobra. To je náš? No jo, vidíte, jsme nový kmen. OK, počkat, já jsem zapomněl už na to, kdo umí co. Výbava, kde to je potřeba, ne, vole. Vojto, jmenovalo se to jinak, nebylo to postava, tady, to byla postava, že jo, teď je životopis. Boj na blízko 10, kdo má nejlepší střelbu, Honga, ne, Jeřábková má, ne, Boraxis. Jo, toho nejlepšího střelce jsem nevzal vlastně, pětku, čtyřku a trojku, hele, Honga B, vybav se, Jeřábková, vybav se, kde je nejlepší bojovník na blízko, Ghost. Ne, Santi je náš bojovník na blízko. Kýze dřeva, tady není kvalita. To je výborný dole, zhoršuje se. Není pod střechou. I kvas oceli. Hele, Santi, počkej, jakou to má damage? 5,64. Je to jsou vrhací oštěpy, OK. Jsi říkal. 6,7 a ta kudla má 5,35, OK. Santi byl nejlepší, že jo. Santi, pojď si vem. A Boraxis, ty si vybav tímhle, hele, tady mám ještě dřevo. S takovými kolonisty asi nebudeš mít brokovnici, houfnice a energoštíty. To jsme měli minule, to je nuda. Stejně jako, už se to jmenovalo OSN. Kdy se přejmenovalo na OSN? Po první stoví se to jmenovalo Liga národů, ne? Nebo nějak tak. Je, my máme činčilu. Ne, nemáme, to není naše. To můžeme ulovit. Je, my bude mít činčilí stejky. Taký mini stejky teda, no ale dobrý. Takže uděláme asi jako první... Jak to tady vypadá vůbec? Cool. Možná to bude chtít jít do jeskyně, ne? To se mi teda, ale nechce být tady na kraji v jeskyni, teda upřímně. Okay. Zajímavé. Co je tohle?
Jo, ok. A já tam objevím nějaký ty brouky a oni mě zabijou, to víte, že jo. Hele, tady se mi to docela líbí. Tady se mi to docela líbí a... Uděláme to tady. Co je tohle? Stlačená plasto, ocel se dá těžit. What the fuck? OK. Tak. A budeme potřebovat ještě... Nevím, jestli se mi to chce hrát zase na tohle. Asi jo. Nosorožec nahoře. No a tady jich je hodně. Tady je stádo a tady je stádo hnedka vedle nás. Třeba ochočíme si nosorožce. Ne, pošlem všechny teďka kolonisty hnedka, aby lovili nosorožce. To bude super nápad, že jo. Čekejte, potřebujeme nastavit činnosti. Ježiš, to nedá se nastavit jako celkově. Kolik máš? 8 a ty máš 8. Tak vy budete doktoři, zotavení. Oni to zase přejmenovali. Asistent. Co zase dělá asistent? Přepíná, OK. Co to bylo předtím? Správce úplně. A teďka v 19. to bylo taky mělo nějak hodně divný název, ne? To vybereme až nakonec, kdo bude mít nejméně práce. Dozorce, proč ne? Trenér, jasně. Lovec, jasně. Lovec. Tak. Předtím dělal, myslím, Společnost národů. Potom to přejmenovali na Organizaci spojených národů. Ale význam... No to jo, to význam je stejný. Ale ne, teď se to ještě jmenovalo Liga na... Ještě se jmenovalo Liga nějak. Kuchař, kdo bude vařit? Máme vůbec... My nemáme moc kuchaře teda. Ups. Ghost bude vařit. Ghost vaříš, jo? Farmář. Ty farmaříš, ty budeš taky, protože ty nemáš jinak nic moc na práci. Ty budeš lesničit, ty taky. Oni to spojili s tím farmařením, což mě trošku teda krká a furt to tak nechali evidentně. Ty budeš výzkumník. My s tím výzkumem budeme muset začít celkem brzo. Umělce asi jako nějak extrémně nepotřebujeme. Horníka budeme potřebovat. Ty budeš horník vrchní a ty, tebe to taky baví, ale tebe baví všechno evidentně. Jsi takový renesanční domorodec. Liga národů UEFA. To nemám na mysli. Jo, ono to je teďka ta fotbalová zase nějaká ptákovina, že jo? Liga národů. Ne. Nechci volet na plochu sport. Já a na plochu sport, to víš, že jo? Nic. To nenajdem evidentně, ale Liga národů je jenom fotbalová. Takže UN Spanena. To je jedno. Jeřábková je rváč. Jeřábková je rváč? Jeřábková je sběrač. Já vím, že je sběrač, ale jediná chce střílet. Tak jo, no. Taky naděláte. Počkej, a kdo si vzal, nikdo si jako nevzal ten luk? Hongabe si nevzal luk. Oni jsou vlastně hladoví, co? Jo, střelba. Hele, tak se vybav. Až dožereš, tak se vybav. Tak, a my tady začneme asi nějak tvořit. Ty začátky jsou vždycky tak hrozný. Stavba, zatím to uděláme asi ze dřeva a vytvoříme tady na tom základu. Není na skladě, to víš, že tam není na skladě. To víš, že to není na skladě, to bude za chvilku na skladě, hele. To uvidíš, jak to bude za chvilku na skladě. Tak, co je? To bych si... Únosnost. OK.